ラザーです。未来的非常非常最高の一個目は発見目で、Loutkové divadlo je velmi zvláštní typ divadla, ve kterém jsou herci vyrobeni většinou ze dřeva, ale také z látek, železa, plastu, hlíny, papíru, kamene a spousty dalších materiálů, které můžeme najít kdekoliv kolem sebe. Kašpare, neruš, mám tady jednání s královskou rodinou. Pane král, já vím, že mi chcete dát vaši manželku za ženu, ale vězte, že už jí jednou provdána. Já si myslím, Honzo, že bude stačit, když vyženeš to strašidlo. Honzo! Ježišmarja! Loutkové divadlo může být buď kočovné, to znamená, že tito herci přijedou přímo za diváky, nebo stálé, jako je divadlo Alfa, ve kterém se teď nacházíme, a kam se naopak vypraví za těmito herci diváci. Mámo! Pozdrav, Kašpare. Mámo! Povídám, mámo! Kde je máma? Máma tu není. Tu máš. V Loutkovém divadle je možno spatřit mnoho takových herců, přičemž ne se všemi se hraje stejně. A proto se nyní na některé z nich podíváme víc zblízka. Já se s vámi loučím. Ano. Milé děti, tak to bylo setkání s Loutkovým divadlem. Doufám, že jste si ho užili. No a já letím!